MFS je konzultační firma s kancelářemi v Londýně, Dublinu, Paříži a Praze, zaměřená na služby developerům, architektům a generálním dodavatelům v evropském regionu i mimo něj. MFS nabízí kompletní škálu služeb pro oblast BIM, fasádního inženýrství a poradenství pro všechny fáze projektu, od koncepčního vzniku přes realizaci až po správu budovy. BIM nám pomáhá vyhovět náročným požadavkům našich investorů a architektů. Naší úlohou je BIM procesy definovat, analyzovat a optimalizovat a zajistit tak jejich proveditelnost. Využití BIM nám v tomto ohledu umožňuje pustit se do těch nejnáročnějších projektů, kdy náš přístup obvykle začíná ručními skicami a může končit asset modelem celé budovy. Our studio has designed many, many projects over the last 20 years, and we're continually looking for new and strong concepts, and we demand a lot of technical support. MFS have helped us to achieve some high quality concepts, both from a technical point of view, but also which are economically realistic and which preserve the original architectural intent. They do this by undertaking structural analysis, detailed 3D BIM modeling, thermal and condensation risk studies, and by helping us in specifying the appropriate materials. BIM nám umožňuje zpracování projektů s ohledem na potřeby všech fází životního cyklu. Běžně se do projektů zapojujeme již ve fázi studie a pokračujeme až do fáze výrobní dokumentace. S ohledem na potřeby těchto fází pak volíme softwarová řešení, kterými nejčastěji je Revit nebo Inventor. Pro analýzy a optimalizace architektonických návrhů často využíváme Dynamo, a to především pro jeho jednoduchost při práci s vizuálními skripty a propojení se modelem v Revitu. V rámci BIM konzultací a koordinace projektů pak využíváme Navisworks. Velmi důležitou součástí BIM principů je komunikace a sdílení dat. Pro tuto oblast využíváme služby Autodesk BIM 360 jako společného datového prostředí s možností řízení stavů dokumentů, přístupů uživatelů a podobně. Uplatnění informačních modelů je velmi široké a otevírá možnosti pro využívání moderních technologií, jako je laserové skenování, 3D tisk nebo rozšířená a virtuální realita. Procházka ve virtuální realitě umožňuje detailní porozumění návrhu a její využití se u investorů často uplatňuje pro prezentaci návrhu a další marketingové účely. Fasádní konzultace představují relativně úzké profesní zaměření, nicméně typy úloh, které v MFS řešíme, jsou velmi různorodé, a to i z pohledu softwarového řešení. Autodesk jako jeden z mála vývojářů nabízí všechna softwarová řešení, která pro takto náročnou skladbu úloh potřebujeme využít, včetně jejich vzájemného propojení pro předávání dat. MFS vnímá aktuální trendy ve stavebnictví a měnící se požadavky investorů a dalších účastníků stavebních projektů. Na projektech, na kterých pracujeme, je BIM běžnou součástí již několik let a jeho vhodným použitím lze dosahovat zajímavých cenových a časových úspor. Zapojení MFS pomáhá investorům dosáhnout jejich náročných cílů a připravit je na novou éru v oblasti stavebnictví.